Takže zdravím vás všechny, vítám vás u nového videa. Budu rád, když mi dáte follow, like, odběr, zvoneček. Sdílnete to, budu si to vážit od každého jednoho z vás, takže díky. A dneska vás vítám u videa, kde se hraje taková Game of Scoot v uvozovce, jenom v účku, protože 20 lajků jste dali za ani ne 24 hodin. Takže vám strašně moc děkuju za každou podporu, za každý jeden lajčík, jeden odběr, cokoliv. Tak vám strašně moc děkuju. A vlastně hrálo se na SCU, protože Scoot, že jo, zkrátka SC, a U jakože prostě účko. Takže chápem se. A já vás nebudu zdržovat, užijte si video a lajky pořádně. Čego. Raz, dva, tři. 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 Jsem první. Ne, dobrý, já jsem jedno, jsem druhý. Ne, nevím. Ne, tak dělej to. Raz, dva, tři. To se nezvají, vole. Takže jdeme hrát. A když tak hrajeme na tři písmenka. Já půjdu jenom vypa. Dáš jenom vypa? OK. No jo, vypek. Pajdu si vypa. Tak aby to byla, zase přeřek, tak aby to byla klasika. Tak dám bar spin. Jej, jej, co? A druhý bar spin, a třetí. A čtvrtý. A pátý. A šestý. A sedmý. A osm, pojď, pojď deset. Devět, pojď. A deset. Hey! Takže zadávám tady, jo. Víš to, teď zadávám a feeble dip. Kamo. To prdele jedno. Uklízeč. Uklízečka. Tak vem, tak no. Já půjdu vip a tady bar. Dobře. Vip bar. Vip a teďka bar. Dobrý. Kámo, co se bavím? To je vole. Skužu? Zase černově závěří, jako my tomu říkáme houpačka, jo? Koukejte se, proč tomu říkáme houpačka. Nemůžu říct, kámo, peky, ale houpačka, dá se. Prostě houpačka. Je to vše. Já neumím peky, kámo, natáčej, to jdeme s fílo. No já to točím. Jedem oba. Můžem? No. Tam dám nohu. Co máš? Co máš? První písmeno. A z kolika? Ze tří. Já mám novou kabelku. Udělal ty hajzle. Downwave. Opravím chvíli pokus a půjdu to udělat já. Ty vole! To byl hýle! Jo, to byl hýle! To jak jsi se mohl splíst? Já mi dám vypad! No. Hele, neudělal jsem down whip, tak uděláme down heal. He's stupid. Jdeš brief flip. Jdeš brief flip, jo? OK. To by to bude na strany. Vojta, co máš? Dvě písmena na ze tří a teďka budu mít třetí, protože
debil zadal brýčko a já neumím, mám účko brýčko. Takže co máš? Tři, vypacám. Vypacej. Ding ding. Jo, co máš? Mám první píču, nebo ne, double, vole. Tam na to řekneš. Nic, vole, mě zbije po tady týdě mě, vole. Já půjdu, baterka. Cože? Co jsi mu dal? Zváděl jsi to na zemi, do píču s tebou. Klikne ho zpátky. Buzerante. Klikne ho zpátky. Teď dáme double whip. Damn. Já pouznul ten batr. Come on. My friend. Já jdu na to. Jestli už se mnou v životě nevidíte video, jsem mrtvej, jo? Já jsem tam v tom koši. Tam to. Zadávám. Tvoje mluv. Bar VIP. Voda. Kamo, když to neumím. Já jsem to v životě nedělal. Ty pojď. Pojď až. O jo. Takže tu heal rewind. Heal rewind. Hey. Heal rewind. Musím nízko, nebo tady to... To extra, signing, maybe. Já vám... Neřekli jsme, že musíme v rádiuse, takže já dám double whip flash. Na zemi. Chápam. Přepač. Jo, to se pačí, dá to zopat. Lukanex, jsem prohrál. Ej, ale chcete něco k tomu říct? To je další video. Další, ve který jsme hráli něco na písmenka. A další, který jsem prohrál. Děkuji. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Byl to zase nový nápad, takže lajkuj, sdílej, odebírej. Díky moc za ohlas u minulého videa. Vážím se toho, vážím si každýho, kdo mi hází podporu, lajky, followy a tady to. Takže díky a vidíme se u dalšího videa. A ještě dejte 25 lajčíků. Díky. Čau.